To je pěkné, jako počas sleduje. Neboj se. Mariško. Neboj. Neboj. Bára. Ty jsi tam má? Ty jsi tam má se podívat na papučky? No ty taky. Báro, nesmí. Bári. Ne, běž tam a já vyskutím. Je to houka. Dáš si vodičku, kde máš? Tady. Kajro, pojď. Kajro, pojď. Pojď honem. No pojď honem. No, to je první štěknutí. Tak to je souboj. To je výzva. Nevytahuju starostu. To je ptáci se odbavila, nohy natahuje. Tak si hodná, ano. Neštěkat, hodná si. Tak si hodná, ano. Tak. Hodná si. Začala to čumí, jak si jara. To by ti pasovala. Tak ona se bude skovat ještě pod barušku. Jo. Ona. Ještě kůše. Hodná si, tak si hodná. Bari, hodná barunko. Vyplazil jazyčko. Už tak já nebojím. No, počkaj, Jeli. To vidíš. Já už voní, joj. Herio, honem. Šňurky ne. Co to bylo? Čuchlí se. Tak si hodně. No, Barču, na barušku se bude se schovávat. Bari. Já jdu, jsi stěvka. Na ňu. Ahoj. Jste tu dva? Jeni. Ne, kusaj. Ne, kusaj. Kajro.
Saťa nebojí. Nekusat. Nekusat. Eni, buď hodná. Buď hodná. Bring it on.